strana 50 před druhým cvičením je další žlutý rámeček na stránce která je nadepsána zlomky. Sčítání a odčítání smíšených čísel. U smíšených čísel sčítáme a odčítáme celky zvlášť a části zvlášť. Takže tady je to o sčítání a odčítání smíšených čísel. A děláme to tak, že sčítáme a odčítáme celky zvlášť a části zvlášť. Takže sčítání: tady to zelené smíšené číslo dvě a jedna třetina. A k tomu přičítáme jeden celek a jednu třetinu. Tak, celky zvlášť, části zvlášť. 2 plus 1 rovná se 3. A teďka ty části. 1 třetina plus 1 třetina rovná se 2 třetiny. Takže výsledek tohoto příkladu je 3 a 2 třetiny. Odčítání úplně na začátku, než bylo něco poškrtané, tak bylo všechno zelené a byly tady 1, 2, 3 celky a 1, 2, 3 stejné části ze 4. Takže 3 a 3 čtvrtiny. Minus 1 celek poškrtaný, takže minus 1 rovná se 2 a teď ty části. 3 čtvrtiny, 1 pryč, a dvě čtvrtiny tam zůstaly, takže výsledek tohoto příkladu dvě a dvě čtvrtiny. Já si myslím, že pokud si dáme záležet a pozor na to, že celky zvlášť, části zvlášť, tak to zvládneme. Tak, tady sčítáme červené číslo jedna a jedna čtvrtina, zelené číslo plus dvě a Dvě čtvrtiny, celky dohromady. Takže to je dvě plus, nebo jedna plus dvě rovná se tři. A teďka tohle dohromady, jedna čtvrtina a dvě čtvrtiny. Takže to jsou čtvrtiny a čitatele, sečteme tři čtvrtiny. Mhm. Tak zkuste sami B. Tak červené číslo. Zapíšeme jako smíšené číslo 2 a 2 třetiny, zelené číslo 1 a 1 třetina, a teď to sečteme celky 3 a 3 třetiny. A tohle mi přijde jako. Taky jeden celek, tak ono by to vlastně mělo být. Rovná se čtyři, jo? Dobrý, uvidíme, jaké bude řešení. Tak, teďka odčítání. Nejdřív tam nebylo nic poškrtaného, takže kolik tady bylo celků? Jeden, dva. A, pozor, tady to taky, jeden, dva, tři čtvrtiny, na čtvrtiny je ten celek rozdělený. A teďka ubrali jsme jedno a. Dvě čtvrtiny. Takže odečteme dvě minus jedna rovná se jedna, to je tahle. A tři čtvrtiny minus dvě čtvrtiny. Jmenovatele opíšeme a odečítáme čítatele. Je tak a teď vy. Na začátku. Představte si bez toho poč poškrtání. Dvě a dvě třetiny. Ano, a poškrtáno minus 2 a 1 třetina. 2 bez 2 rovná se 0, no ale to se teda většinou nepíše, no nebudu to tak No a zbyla nám tady jenom jedna tahle ta část, takže zbyla třetina, 2 minus 1 rovná se 1. Zbyla nám tady 1 třetina, tak pojďme se podívat na řešení, Do, máme správně, tady to mají napsáno jenom takhle, dobře. Tak, tohle máme taky správně. Tady bych tu nulu teda nepsal. Jo, když není nikde nic, tak se to tam nepíše. Nechal bych tady jenom jednu třetinu. Dobře, takže jsme se podívali, jak se sčítají a odčítají smíšená čísla. Myslím, že se to dalo docela lehce pochopit.